jsem velice rád, že poprvé na sázavských meditacích vítám Ondřeje Švece z Centra pro teoretická studia a s jeho jednou přednášku předávám slovo. Děkuji, dobrý den. Já dneska budu mluvit o Descartově pojednání o světě a o té zvláštní věci, že Descartes označuje výkon, který v tomto spise podal, za fikci, za výtvor svojí imaginace a čtenáře vyzývá k tomu, aby ho neporovnával se světem skutečným. To Descartovo první přírodovědné pojednání se jmenuje Svět nebo pojednání o světle. A Descartes, je to druhé Descartovo dílo, on na něm pracuje asi od roku 29 do roku 33, představí v něm celou svoji kosmologii, ale v roce 33, když odsoudí Galileiho a do vyhnanství, tak se Descartes rozhoduje toto dílo nevydat, až do svojí smrti ho nevydá. Jenom se o něm zmíní v rozpravě o metodě, podá takovou krátkou rekapitulaci, o co mu šlo. Ale to, co do mě, tak to je ta otázka, jako proč Descartes o svém prvním přírodovědném spise mluví jako o fabuli, o fikci, o artefaktu, nebo dokonce o románu. Což může čtenáře tak nějak zmást nebo překvapit. Jak to, že v pojednání jehož cílem je založení nové vědy pouze na základě přísně vykazatelných principů, tak jak to, že to nové pojetí světa je prezentováno jako fikce, jako artefakt, či jako román. Descartes například říká, když jako nastupuje na to, že teď vám vyložím svět úplně jinak, když to znáte. Dovolte tedy svému myšlení vystoupit z tohoto světa a umožněte mu tak spatřit svět jiný, zcela nový, který stvořím v imaginárních prostorách. A když potom jako trochu říká ten důvod, proč to tak dělá, tak říká jako, to je jenom, abyste se nenudili, říká. Aby se vám délka mé rozpravy nezdála tak nudná, chtěl bych jednu její část představit formou smyšleného románu. Skrze nějž, jak doufám, se pravda neukáže o nic méně uspokojivá a příjemná na pohled, než kdybych ji odhalil v celé její nahotě. Ovšem, vzhledem k tématu tohoto spisu, jímž je vysvětlit svět pomocí nové fyziky, navíc vzhledem k tomu, že tento spis chronologicky navazuje na pravidla pro vedení rozumu, což je Descartovo první dílo, na kterém přestal pracovat v roce 29 a ve kterém podává metodologii vědy, ale pouze čistou metodologii, ne zatím neaplikovatelnou, tak bychom viděli rádi v tomhle spise důkaz, že ta Descartová nová metoda je aplikovatelná na empirii a že ji lze využít pro popis světa. A že ji lze zužitkovat v podobě vědeckého pojednání. Proč tedy autor opakovaně uvádí, že svět je situován v imaginárních prostorách, že se jedná o román a proč vyzývá čtenáře, aby tento popis světa nepovažoval za popis světa skutečné? Podle tradiční interpretace je to úplně jednoduché. Descartes se bál cenzury a chtěl prostě takhle jako ošálit ty církevní autority a vyhnout se podobnému sporu, jaký potkal Galileiho. A předem se tak vyrovnal s námitkou, že jeho pojetí světa, který já vám potom ukážu, neodpovídá slovům geneze, totiž, že svět byl stvořen v několika krocích a to rovnou v těch jednotlivých rozlišnostech, jak je známe. Descartes, jak potom ještě později ukážeme, chce ten vznik světa vysvětlit úplně jinak, totiž, že předpokládá v zásadě homogenní hmotu, která je rozpohybovaná pomocí zákonů vyjádřitelných matematicky. A pomocí těchto zákonů, mezi něž patří třeba zákon setrvačnosti pohybu, tak ta hmota nakonec se uspořádá až do těch jednotlivostí, jak svět vidíme dnes. Toto vysvětlení je z části pravdivé, že Descartes jako se chce vyhnout přímému sporu s autoritami. Přesto však prezentaci nového pojetí světa formou fabulace nelze chápat pouze jako takovej krok stranou úhybnej, ale spíš jako dalekosáhlé
významově dalekosáhlé rozhodnutí, pro které já nacházím minimálně tři další závažná opodstatnění. Za prvé je třeba zvážit, nakolik je Descartův svět světem barokním. V němž je metafora světa jako divadla nebo jako snu často prostoupena poukazy na iluzornost a falešnost všech jevů, všeho, co se nám jeví. Jak si můžu být jist, že svět je přesně takový, jak já ho vnímám, nebo jak já ho popisuji. Z tohohle hlediska se nám Descartes jeví jako završitel barokní skepse, který umě využil toho postupného odskutečnění světa, toho, že barok čím dál víc pochybovalo o tom, jak, co vlastně označovat za pravou skutečnost. A následně překonal tento skepticismus novým založením pojetí světa, a to na základě pouze jako vlastního důvtipu, vlastního intelektu a na základě toho, co jemu se v jeho intelektu vykazuje jasně a zřetelně. Za druhé chci ukázat, že argument fabulace tím myslím ten krok, kdy Descartes říká, neporovnávejte moje pojednání o světě s tím, jak ten svět znáte, protože je to fikce. Tak tady ten argument fabulace má vést čtenáře k dočasnému uzávorkování otázky, zda jednotlivé Descartovy předpoklady odpovídají skutečnosti. Čtenář, který se krok za krokem podílí spolu s autorem na skládání toho nového světa, může takhle lépe nahlédnout, že jde o svět logický ve všech těch jednoduchých krocích, potažmo svět možný, a proč by nemohl být zrovna takový, jak říká Descartes, když ho dokážeme lépe pochopit. Tento postup pak vyústí v to, že si čtenář ten index fikcionality, totiž to jako, že celý to uzákoní, nakonec sám odmyslí, tak jako to udělala věda potom ve svém pozdějším vývoji. A ten nový svět se mu bude zdát o nic méně skutečný, než byl ten původní, naplněný třeba smyslovými kvalitami, které z ní Descartes odstranil. Zároveň chci ale zdůraznit, že argument fikce nesouvisí pouze se snahou přesvědčit čtenáře o tom, o plauzibilitě toho nového pojetí, ale že kromě retorického opodstatnění ten argument fikce souvisí se samotným principem dedukovatelnosti jako novým kritériem nové epistemologie. Descartova a priorní dedukce totiž usiluje spíš o rekonstrukci nového světa na základě jednoduchého principu, na základě malého počtu jednoduchých principů a na základě logických kroků, co všechno z toho jde odvodit. A mnohem spíše z tohoto, než z nějakého empirického pozorování nebo z indukce na základě toho, co se nám jeví, a nebo na základě toho postupu hypotézy a jeho ověření v experimentu, což je postup, který Descartes málo kdy používá ve své fyzice. Takže nikoli pozorování, ale spíše vnitřní jednoduchost toho systému a jeho principů mají tvořit základy, o něž se tento nový obraz světa popírá. A to takový obraz, ve kterém dodnes vězím. Závěr článku bude proto, nebo závěr toho mojeho výkladu bude proto věnován vztahu fyziky a metafyziky. A já se pokusím ukázat, že už v tom prvním Descartově pojednání je něco jako taková implicitní metafyzika já, čímž myslím, že je tam takové skryté já, které je kritériem té pravdivosti, toho, co se říká, a je zároveň tím autorem té fabulace. A když Descartes jako ještě v tuhle chvíli, v tomhle prvním pojetí, nemá hotovou tu metafyziku, jejímž absolutním základem je jistota sebe sama v tom aktu cogito ergo sum. Totiž to je jediné, o čem nemohu pochybovat, jsem já. Takže, pustme se do toho. Tady, no vidíte, teď jsem vám mohl ukázat, jaká bude osnova mojí přednášky. Ano, ano. Tak ten třetina linie je opravdu všudy geometrická a geometrická optika. Ano. Za druhé, a k tomu ten skutlaný to měl být úvodem. Discours de la méthode měl být úvodem k optice. To je něco jiného. To je něco jiného. Discours de la méthode vyšel až v roce 37. A Descartes od toho roku 33 až do roku 37 píše zároveň ten Discours de la méthode a zároveň tři eseje toho, té metody. Jo, to ve francouzštině esej znamená něco jako pokus nebo vyzkoušení nebo tak.
A Descartes ty tři eseje píše jako vyzkoušení toho, že ta jeho metoda skutečně funguje. A ty tři eseje jsou dioptrika, což by se dalo líp ještě přeložit jako optika, což je něco jiného než tady ten spis o světě. Pak je to geometrie a pak je to meteory. A meteory to znamená všechna nebeská tělesa. Tam je vysvětlení duhy. Není to ještě, ale už tam používá právě těch, už v tomto prvním spise, Traité de la Lumière, Le Monde, tak už v tomhle svém prvním spise používá samozřejmě matematickou idealizaci na popis skutečných jevů a už tady podává některé z těch zákonů refrakcí, toho odrazu a lomu světla. Tak jo, takže já bych začal tím, co vidíme na obraze, na Descartově portrétu přibližně z roku 47, tedy na pozdějším portrétu, než je doba, kdy psal tady ten spis. Ten aforismus, mundus est fabula, já jsem to měl nějak líp utáhnout ve Photoshopu. Tady je napsáno mundus est fabula. A nechtěl jsem nic falšovat, tak jsem to nechal takhle rozmazaně. Tak tento aforismus je vepsán na otevřené stránce knihy, kterou Descartes drží na portrétu namalovaným tady tím Jean-Baptistou Vénixem. A já bych se nejdřív zastavil u mnohoznačnosti tohoto prohlášení. Co to teda znamená, svět je jenom román, nebo svět je jenom fikce, nebo svět je něco neskutečného. V prvé řadě se jedná o kartesiánskou variaci na jeden z leitmotivů barokní literatury. No autorů první poloviny 17. století využívá metafory divadla, scény nebo snu proto, aby vyjádřilo naši nedůvěru v to, co se nám jeví. Aby vyjádřili svou pochybnost o skutečnosti jevů. Například Calderón de la Barca napsal tady to La vida es sueño, život je sen. Drama, ve kterém královský syn Sigismund je uvržen do jeskyně, ve které neví o realitě nic jiného, než to, co mu ten král jako zprostředkovává tím, že za ním někoho pošle, kdo potom zase mu jenom lže. A tím tématem toho dramatu Život je sen, tak je právě ta vratká hranice mezi životem a snem, stejně, kterou pak využívá znovu Descartes například v argumentu meditací, kdy ukazuje, že není vůbec jasné, jak si můžeme být jisti, že to, co právě v tuto chvíli prožíváme, není jenom sen, z něhož se jednou probudíme a zjistíme, že to byla jenom iluze. Stejně tak, jako ve snu se nám zdá, že sedíme u krbu a je nám teplo a okolo nás je spousta krásných žen, které se pak rozplynou v iluzi. Tak důležité je, že nepodloženost a fiktivnost našich představ je klíčovou až skoro obsesivní otázkou barokního myšlení a právě v tomto kontextu je možno chápat větu mundus est fabula jako výraz skepticismu, jako metaforu marnosti a falešnosti světa. S tím se setkáváme například u Komenského. U Komenského v jeho labirintu světa vidíme, že ten vypravěč zprvu má chuť poznat svět takový, jaký je, poznat, jako co je tím skutečným cílem lidského života, o co ti lidé usilují, jako co je skutečným základem jejich snažení. A vidí jenom tu prostě marnost, iluzornost ideálů a jedinou jistotu, kterou zhledává na konci, je teprve uvnitř sebe sama, v tom pohroužení do sebe. Odvrácení od toho inspekcio světa k pohroužení introspekcio. Ta barokní otázka zní, co když je svět tak, jak ho známe, pouhou hrou stínu? Co když je zde nějaký bůh klamatel, nebo dokonce zlotřilý démon, který si s námi jako autor toho, co my máme v naší mysli, pohrává, stejně jako si pohrává ten polský král se svým synem Sigismundem. Sigismund je hlavní postava toho románu, toho dramatu barokního Život je sen, a který se odehrává teda v Polsku. To asi jako z důvodů politických a podobných situoval. A tam právě vidíme strašně takovou na konci druhého dne, den druhý, barokní drama nebylo rozděleno do scén a aktů, ale do dnů a scén, aspoň ve Španělsku. A je to něco podobného, jako máte meditace. Meditace to je v podstatě 6 dní,
A na konci první meditace víme, jak to dopadlo. Nejsme si jistí už vůbec ničím. Všechno jsme dokázali zpochybnit, nejsme si jistí ani tím, jestli máme vůbec nějaké tělo, nejsme si jistí tím, jestli věci existují tak, jak je vnímáme, nejsme si jistí dokonce ani tím, zda je život pouhým snem, nebo zda ho žijeme reálně, jako v současné podobě podobný téma nastolil třeba ten film Matrix, který je ale hodně slabým odvarem té síly těch barokních dramat. A ten Sigismundo na konci toho druhého dne přináší neméně skeptickou vizi ohledně skutečnosti světa, než k jaké se přiklání Descartes na konci druhého dne svých meditací, na konci prvního dne svých meditací. Říká, že život je pouhé snění, v světě jenž je tím, čím není. Už chápu tu světskou lest, člověk sní o tom, čím jest, nežli přijde probuzení. Zároveň ale ten epigraf Mundus est fabula poukazuje na jedno Descartovo konkrétní dílo. A sice na nedokončený a nevydaný spis Le Monde, totiž ten, o kterým mluvím. V době, kdy byl namalován tenhle portrét roku 1647, se totiž jako jenom tušilo, že ten spis existuje, ale nikdo ho ještě nedržel v ruce. On nebyl vydán. On vyšel mnohem později, někdy v roce 67, to znamená přibližně necelých 20 let po necelých 10 let po Descartově smrti. A takže to Mundus, ten Descartes nazval to dílo Svět, Mundus, a to dílo je možná jenom legenda, možná jenom fikce. Tak to je druhý rozměr toho. Ale kromě toho, že je možno pokládat existenci tohoto tajemstvího předaného spisu za fiktivní, je zde přítomná ještě další a významnější vrstva fikcionality. Právě v Descartově světě, v tom jeho konkrétním díle, se lze totiž dočíst, že tento svět je jenom fikce. Jako když otevřete tu knihu, která možná neexistuje, nebo která v té době si lidi myslí, možná neexistuje, tam si ji otevřete, tam najdete svět, tak jak já ho popisuju, je pouze výtvor mojí imaginace. Je to jenom fabula, je to jenom román. A že takto podaná matematická konstrukce světa je možná něco fiktivního, co nemá oporu ve skutečném světě, to je velmi zásadní krok, jemuž já se chci dalším věnovat. Každopádně teď už jsem jako ukázal, co to je ta mnohovýznamovost prohlášení světa za výtvor imaginace. Co z toho plyne pro návaznost Descartesa na barokní kontext, kterým byla ta doba protchnutá, nebo jako, jak z toho vychází ten status Descartova světa v porovnání se světem barokním? Descartes jen své dílo nazval světem, o něm často se zalíbením mluví jako o svém světě. Čímž jej klade do protikladu ke světu, jak ho pojímala aristotelsko-scholastická tradice. Ta opozice starý svět a nový svět, nebo můj svět, ta je takovou konstantou toho díla. To je tam vždycky jako, ve starém světě jste si mysleli, že barvy jsou něco skutečného. V mém světě poznáte, že to je jenom rozlišnost tvarů a pohybů. Ta můj chápe jako můj. Ano, obojí. Opět mnoho významově. Můj svět, tak jak ho čtete v mojí fyzice, takže moje pojetí světa, ale zároveň to, že to je můj svět, totiž ten, který jsem si stvořil já, jako ve svých v imaginárních prostorách, a nechci se vyjadřovat o tom světě, tak jako popisuje tradice. Tvaru. Ano, s obrazců a pohybů. Jako hmota, která se vyznačuje především tím, že na sebe bere určitý tvar, který je geometricky redukovatelný a ta hmota je rozpohybovaná pomocí zákonů, nebo pomocí přírodních zákonů, které stanovil Bůh, ale Bůh je stanovil tak, že jasně a zřetelně, abych já je mohl popsat především tehdy, když použiju nějak matematické rovnice pro jejich vyjádření. Ale zároveň když má tady tu opozici starého a nového, tak zároveň netematizuje tu ontologickou prioritu jednoho nebo druhého. Tu ponechává stranou. Říká,
Ponechte starý svět stranou a hleďte, jak já dokážu zkonstruovat svět nový. Pojďte se mnou krok za krokem. Chceme-li pochopit logiku toho postupu, bude nutné pozorně sledovat, jak Descartes na pozůstatcích tradičního a v jeho době už pochybnělého světa staví jako musíme ukázat, jak to baroko samo dospělo k zpochybnění toho, k nějakému odskutečnění světa, k zpochybnění toho, čemu ještě věřila, řekněme, renesance. A jak Descartes využívá tady téhle skepse svojí doby, jak ji završuje, jak završí vlastně anihilaci té ontologické otázky a jak ji použije jako východisko pro konstruktivní a manipulativní pojetí světa. Totiž chápejte to, když máte udělat novou vědotechniku, která jako s tím světem si může dělat, co chce, pochopit si ho podle svých pragmatických účelů, tak se vám vlastně hodí, že ten svět jako je už z části odskutečněn. Kdyby on byl pevný, kdyby skutečné přirozené místo kamene bylo na zemi, jak si to myslí Aristoteles, totiž, že kameny padají ne proto, že fungují nějaký zákony, ale proto, že jejich přirozené místo je na zemi, tak by bylo mnohem těžší vystavět novou fyziku, manipulativní a technicky zaměřenou, protože ten svět by měl jakousi rezistenci. Toho totiž tu rezistenci těch přirozených míst. A tohle se Descartes zbude. A já vám ukážu to, co považuji za odskutečnění toho světa na příkladu a na ilustracích divadel anatomie a na vyprázdnění pojmu života jako pojmu, který ještě v renesanci spojoval mikrokosmos člověka s makrokosmem světa. To Descartovo dílo a jeho členění je tradiční v tom, že postupuje od makrokosmu k mikrokosmu. Postupuje od toho, že vysvětlí vznik světa a 18. poslední kapitolou toho spisu o světě je kapitola o člověku, který je potom pojat stejně mechanisticky, je složen ze stejné hmoty jako zbytek světa, není v něm žádný jiný vitální princip v jeho těle, je to prostě stroj, mechanismus, který lze vysvětlit také na základě stejných matematicky vyjádřitelných zákonů. Ale já to teďka obrátím a místo od toho světa k člověku budu postupovat od člověka ke světu. A když to převrátím, tak tím získám to, že analýza barokní anatomie a její zvláštní symbolické role, která je představená na vyobrazeních Theatrum Anatomicum, může posloužit jako vhodný výzkumný terén pro charakterizaci toho předkarteziánského světa, totiž toho kontextu, do který Descartes nějakým autorským způsobem vstupuje. Anatomie se mi jeví významná v tom, že oproti tradičnímu poznávání nebo chápání lidského těla umožňuje takové poznání člověka a jeho ústrojí, v němž pojem života nehraje žádnou roli. Z hlediska aristotelské tradice dosud platilo, že bytím živých bytostí je život. A to znamenalo i to, že duše je vlastně tou podstatou, kterou musíme zkoumat, na kterou musíme brát ohled, když zkoumáme, jaké jsou principy živé bytosti. A pro pochopení podstaty člověka a jeho místa ve světě se bez toho pojmu života nebylo možno odejít. Ta veškerá lidská zkušenost byla zkušeností stupňů bytí, v jejich rozlišnosti, v jejich návaznosti. Například aristotelská tradice chápe založení živočišného bytí v bytí vegetativním, to je v rostlině, a založení lidského vědomí v živočišném těle. A právě jakožto živá bytost člověk pociťoval nějakou sounáležitost se světem, takovou samozřejmou, který je sám něčím živý. Přes všechny odlišnosti těch jednotlivých stupňů bytí, že prostě kámen je něco jiného než rostlina, rostlina je něco jiného než živočich, živočich něco jiného než člověk, tak přesto tyto stupně tvořily jakési jednotné a ucelené kontinuum, zahrnující též lidskou existenci, která na ně pohlíží. Mohu? Ano, ano. Tady k tomu poslednímu, odskutečnění reality, svět jako divadlo stínů a iluzí. Ano. Ale tam je dráždí, čeho jsou to stíny, jestli nehraje to velkou roli. Tam, to, ten stín je tam jako iluzorní. Ano, ano. Ale já bych se
odpíchl od toho, že musí zjistit něčeho. A teď to nevím, jak se s tím poradit. Jak se tam samozřejmě, že v baroku by to bylo... Jak se tam něco ztratí. Hmm. A to možná nehraje u něho... U Descartes tím, ještě ne. Odkud je ten s tím? To jsem si vymyslel. Proto? To jsem si vymyslel. To jsem, jakoby, to jsem řekl zase v návaznosti na to, na to drama Život je jenom sen. Tam se ten termín stínu několikrát objevuje. Tam jo? V tom barokním dramatu Calderónově. Aha. Ale tam... U Descartes ne. U Descartes ne, rozhodně ne. Však tohle, co já chci říct ještě, že to je předkarteziánský svět, rozumíte? Aha. Toto všechno... To, o čem teď mluvím, to je kontext, do kterého Descartes vstupuje s tím svým spisem o světě. A já chci říct, že ještě předtím, než přišel Descartes s svou hyperbolickou skepsí, že je možné o všem pochybovat, tak už ta doba sama si nebyla jistá tím, co má označit za tu pravou skutečnost. A mnoho těch autorů, barokních básníků, se odvracelo jakoby od světa, tak jak ho ještě znala renesance, od přírody, která by měla dávat nějaký svůj vlastní smysl, která je naplněná vnitřním významem. Třeba k tomu Bohu, jako k přimknutí Bohu, nebo hledání Boha ve vlastním nitru. A tam viděli tu jedinou skutečnost. To je třeba to barokní, ta barokní skepse, která... Jestli ten Calderón to neměl z té tradice platonské jeskyně. Určitě, to určitě, to jde. Asi jo, jo. No. To je motiv, který se objevuje mockrát. Protože samotný ten Sigismund je uvězněný v jeskyni, kde mu ten král posílá jakoby takový simulakra té skutečnosti a on věří tomu, že ten život, který zná, je ten jeskynní život. A když potom je uveden na ten dvůr, protože oni ho vytáhnou z té jeskyně, ještě v okovech, oni tam přijali, tak to je úplně jako když vedeme toho vězně z jeskyně na světlo a on je tam zhrozen. On jako najednou nedokáže věřit tomu, že tohle je ta pravá skutečnost, on se chce vrátit do té jeskyně. To je ono, je zklamán. Je zklamán a pak je rozzuřen. On jako, to je zároveň jako ovládání vášně tématem toho života a sne. Toho dramatu životy se. Takže tak a já jsem chtěl říct, že to spojení toho člověka a světa mělo za svoje pojítko ten pojem života. A to je něco, co se ztrácí s tou anatomií. Zatímco třeba ještě renesanční nebo taková ta galénovská lékařská věda třeba se snažila člověka dát zpátky do souladu s harmonií celku. Že duše, že sám svět má svou duši, mluví se o duši světa a mikrokosmos člověka by měl být v nějakém harmonickém uspořádání, které odpovídá tomu harmonickému uspořádání makrokosmu. Tak to je něco, co se potom ztrácí, když začneme pitvat. A já chci říct, že tak, když se podíváte tady na tu rytinu, tak vidíte, že vlastně oproti té tradici, tak ta anatomie, tak jak byla provozována, a navíc velmi okázale prezentována publiku, tady v těch divadlech anatomie, například v Leidenu, odkud je tahle ta rytina, tak ta učinila z toho mrtvého těla samotné paradigma, samotný model pro poznávání živoucí bytosti. Je-li ovšem život chápán na základě studia na základě mrtvoly, pak je živá bytost konfrontována prostřednictvím studia svého mrtvolného stavu se svým nebytím. Stejně jako tolik barokních básníků před nimi, také ti rytci, kteří jsou autoři tohoto výjevu, kladli velký důraz na nicotnost života. Podívejte se třeba, ono je to tady trochu špatně čitelné, na těch praporech vidíte takové citáty, kdyby byste viděli, že tady je pulvis et umbra sumus. Jsme jenom prach a stín. Umbra. Tady je třeba ten stín. Nebo... Co tam je ještě? Tady je ten přičku, já jsem to ještě vypsal. Je tam samozřejmě memento mori jednou. A je tam
taky homobula, což znamená člověk vlna, tedy taky něco nestabilního, něco, co jenom plyne, ale co... A potom taky nascentes morimus. To baroko mělo zároveň takovou zálibu v oxymoronech, takových jako vnitřně paradoxních těch tvrzení. Jako už tím, že se rodíme do tohoto světa, tak už tím jsme odsouzeni k smrti. A to vše lze číst na praporech, jimiž jednotliví kostlivci obohacují výjev z veřejné pitvy o moralistní symboliku, která nás napádá k sebezpytování. Například tady, no chcete i psům, tedy poznej sebe sama. A já to tady trošku zvětším, vidíte, no chcete i psům. To poznej sebe sama, tady v tom je opět mnoho významové, jako v baroku vlastně všechno. Znamená to, věz, že jsi smrtelný. A nebo to znamená taky jako, ubohý jest ten, kdo zemřel, aniž by poznal, aniž by dosáhl sebepoznání. Ale zároveň to znamená jako, poznej ústrojí svého těla, poznej ten mechanismus. A to znamená, studuj anatomii. To všechno je prostě obsaženo v tom jednom výjevu. A to, co je nám, jako divné, je, že ta mnohovýznamová kontemplace smrti se jeví jako něco velmi vzdáleného naší humanistické představě o tom, jakou průkopnickou roli hrála anatomie na začátku té nové optimismem poháněné vědy. Pro nás má anatomie úplně jasný, pro nás z dnešního hlediska spatřujeme teoretický a praktický účel v čem? Řekněme ve třech věcech. V tom, že doplňujeme si poznatky o fyziologii, máme lepší diagnostiku příčin úmrtí a zvyšujeme svou chirurgickou obratnost. To všechno nám pitva jako zprostředkuje. Ale ten amfiteátr anatomie, který jsem vám ukázal, tak ten jakoby odvrací diváka od toho vědeckého pozorování k jakémusi morálnímu sebezpytování, což je něco, jako, co je nám cizí, řekněme. Zdá se tedy, že zabředáme do moralizování a oddalujeme se vědě. Jenže právě v téhle době ještě morálka a věda nejsou natolik odděleny, jako to chápeme dneska. A nepřekvapí proto, že v souvislosti nebo že hned vedle těch moralistních epigramů typu memento mori je na rytinách symbolizován také nový technický aspekt toho nového poznání, analytické metody jsou součástí toho výjevu a toho, jako co my se máme dozvědět z tohoto obrazu. Se podíváte sem, tak tady máte skříň nástrojů používaných a vidíte, že tam jsou taky pravítka a kružítka a nástroje, tedy nástroje podobné nástrojům geometrii. No, protože ostatní jako zpytují sami sebe, což je to správný. Jako, kromě těch významů je tam strašně moc, já jsem to ošidil z tu svém času. Ale třeba vidíte tady, Adama a Evu, která tady trhá ze stromu poznání. Ne. A jsou jenom jako poslivci, ale to je zase jako, člověk pozná sám sebe, jako dělá tu pitvu vlastního těla, ale co tím poznáním získal? Pouze svoji smrtelnost a chápání. To je přesně to, co se stalo v tom ráji. Oni tím, že poznali, tak vlastně od věčného života došli k poznání vlastního nebytí. A tak ale zároveň ty kostry lidí a zvířat tady nejsou jenom proto, aby děsili diváka. Oni jsou samozřejmě jako vítanými pomůckami té osteologie, která byla tou hlavní specializací doktora Paua, který byl tím správcem a ředitelem tohohle prvního amfiteátru v Leidnu, na který Descartes sám ve svém spise o světě, jeho součástí kapitola o člověku, na který sám odkazuje. A dost možná, že se účastnil tady těch pitev. On sám neměl přístup k pitvání lidského těla, on sám pitval především kravská srdce, které si půjčoval na jatkách. No, jak patrno z těchto rytin, tak ta moderní věda se v této době prosazuje spíš jako navzdory té moralistní symbolice, nebo ta věda tak, jak ji chápeme dneska. Ten vědecký diskurs taky už nalézá ten vlastní řád. Jo? Je tam prostě
Jsou tam ty nástroje, které jsou podobné kilometrům. Jsou tam ty pomůcky osteologie, ty kostry a tak. Ale je to by jako pro tu vědu obtížné nalézt ten svůj vlastní řád v tom řádu jako důležitější, tom symbolickém, které to baroko považovalo za ten prvořadější. Ale zároveň už je tam takový to, že půjde nám o to pochopení těla jako předmětu, který je měřitelný, klasifikovatelný, a anatomické spisy potom vykládají výsledky těchto pozorování, měření a klasifikací. Takže toto rozlišení mezi anatomií jako vědou a anatomií jako kontemplací něcotnosti však barokní myšlení podle mě neprovedlo ještě zcela do důsledku. Ta všudy přítomnost té moralistní dimenze naznačuje, že amfiteátr v Leidenu zůstává čímsi předkarteziánský. V jednom pohledu, v jednom výjevu zahrnuje dvě oblasti, jejichž problematické spojení odhalí právě Descartes a další zastánci mechanistického pojetí přírody a tělesnosti. Takový jako, to byli lidi, kteří byli avantgardní v té době. Dneska se jim vysmívám, dneska říkáme, jako to je to špatný, co udělali, pochopit organismus jako mechanismus, ale oni to byli, v podstatě to byla avantgarda. Jako. A Descartes si jako jeden z prvních byl vědom té dichotomie, nebo té nekompatibility mezi těmi dvěma pojetími světa, které takto vzniká. Oproti barokním kontextu se podle mě Descartes vyznačuje především tím, co z něj nepřebírá, tím, co úmyslně opomíjí, nebo to, co vyděluje jako nesouměřitelné. Za prvé, ve svých spisech věnovaných medicíně vůbec nevěnuje pozornost moralistní lekci anatomie. Chápe živou bytost jako rozpohybované tělo bez vlastního teleologického principu a tím smazává tu hranici mezi živým a neživým tělem na minimum, což bylo něco, čeho se děsili ještě ty jeho předchůdci. Ale on nemá žádný zájem na moralizování nebo vyvozování jakýchkoliv nihilistických pouček o nicotnosti člověka. V kapitole Světa věnované člověku Descartes nemluví ani o rozpadu tkání, ani o hruzi ze smrti, ale výhradně o kolech, provazech a trubicích. Mrtvola, která zkoumá na pitevním stole, není symbolikou nicotnosti a pomývosti života, je to zkrátka pokažený stroj. A vybral jsem pro vás tady citát z Vášní duše, který tam vidíte. Tělo živého člověka se od těla mrtvého liší zrovna tak, jako se odlišují hodinky či jiný automat, to je stroj, který se pohybuje sám od sebe, pokud jsou nataženy a pokud sobě mají tělesný princip pohybu, pro něž byly sestaveny a vše nezbytné pro své fungování, od stejný hodinek či jiného stroje, pokud jsou rozbity a pokud v nich přestane působit princip jejich pohybu. A to je jediný rozdíl mezi tím, že člověk živej a že člověk mrtvej. Můžu se zeptat, no. Je na tom místě, jestli teda z toho máš pocit, že opravdu tady to je jeho přesvědčení, za kterým by si stál takzvaně řečeno, já nevím, ta smrtelný vložit. No. To já nedokážu říct ani tohleto, protože to bys jako chtěl, abych podal nějakou psychologickou explanaci toho kroku, který Descartes dělá. A já, mně nejde o to, co si on sám myslel. Mně jde o to, jako, co prostě napsal a jak to můžeme interpretovat vzhledem ke kontextu to. A on navíc sám by řekl, podívejte se, když to takto zkonstruujeme, to tělo, když ho prostě jako pochopíme, jako soustrojí, tak mu budeme rozumět mnohem lépe, než mu rozuměli naši předchůdci. A můžeme ho donekonečna opravovat. Takže Descartes v jedné době si byl přesvědčen, když se mě teda ptáš na toho přesvědčení, tak on v jedné době, ale poměrně mlád, si byl skoro jistý, že je možno lidský život prodlužovat neomezeně. Což, když si vezmeme, když do dneška trošku vězíme v tomhle modelu mechanistickým těla, tak by v podstatě šlo, když budeš vyměňovat všechny části, které v tvém těle stárnou, vždycky tak, jak postupně odumírají, tak by v podstatě mohl si dosáhnout nesmrtelnosti. Za předpokladu, že tělo je ve skutečnosti stroj. A Descartes si tohle myslel. Potom pochopil, že v jeho době se toho ještě nedožije. Takže řekl, je možno prodlužovat život minimálně o mnoha desítky let. A doufal, že se toho dožije. A když potom
umíral na tu pneumonii, když umíral na zápal plic na tom dvoře královny Švédské, tak říkal, není důležité, o kolik můžeme lidský život prodloužit, ale na kolik kvalitě jsme ho prožili. Takže jako dosáhl jako nějakého přece jenom etického poznání. Jako tak. No, za druhé, čím se ještě teda odlišuje? Chce vysvětlovat pozoruhodné jevy co nejméně pozoruhodným způsobem. A to je něco, co má takovou jako... To je takový jeho tah na branku. On si korespondoval s mnoha lidma, především s otcem Mersenem, který je třeba autorem takového nepříliš systematického spisku, který se jmenuje Question ennui ou la récréation des savants, což by se ho přeložil jako neslýchané otázky aneb kratochvíle vědců. A tam mluví o těch nejpoudivhodnějších jevech. Stejně jako to baroko bylo plný těch kabinetů kuriozit a nevědělo, co s nima, nevědělo, jaký ten třídící princip. A ten Mersenne se ho ptá třeba na malformace dětí, jako čím to je, že prostě se občas rodí jako děti s nějakýma malformacemi. Ptal se ho na parhelia. Parhelia, to je takový zvláštní úkaz, a který jako zbuzoval úžas své doby a který prostě v někom by mohl vyvolat pocit, že dějí se věci, pro které věda nedokáže najít vysvětlení. A to právě ten Descartes jako dokázal, že to lze, zvlášť tady tomuhle tomu jevu se věnuje v tom spise o světě. Ne, tu mám staženou z internetu. Ty parhelia, to jsou právě ty jasně zářící skvrny, objevující se občas na obloze po dvojici, po stranách slunce. A Descartes výslovně uvádí, nejde o nic pozoruhodného. Jo, není to mervej, není to něco, že myslím. Neboť tyto jevy lze vysvětlit pomocí lomu a odrazu slunečního světla v drobných ledových krystalech, které se vznáší v atmosféře. A to jeho vysvětlení je správné, to je to, jako, které do dneška máme. On dokonce jako říkal, že můžeme vypočítat, kde se ty jevy objeví, pokud bychom znali formu těch krystalů, výšku slunce nad obzorem a tady tyhle ty věci. A v celém tom spise se navíc to sousloví se ne pas merveille, to znamená, není nic zázračného na tom, tak to se tam objevuje několikrát. Jo? Stejně potom tak vysvětluje duhu, stejně vysvětluje další jevy. Takže se prostě nechce divit. A potom, nejenom teda nezájem o kontemplaci nicoty či pozorhodností, ale právě to využití barokního nihilismu pro ustanovení té nové pragmaticky orientované vědy se mi jeví jako nejvýraznější specifikum Descartova přírodovědného spisu vzhledem ke kontextu, do něj vstupuje. A já si myslím, že v tom světě, který se vymknul ze svých kloubů, jak píše v téže době Shakespeare, tak v tom světě nelze překonat ten nihilismus a skepsi jinak, než dovedení toho nihilismu, nebo té skepse k jeho nejzazší mezi. Jo, toho, že opravdu řekneme, nemůžeme říct o tom světě nic, jestli je skutečně tak, jak se nám jeví přirozeně, nemůžeme ani říct, jestli je tak, jak ho popíšeme pomocí matematicky fyzikálních zákonů. A této otázky se zbavme, té otázky toho skutečného bytí světa. Mluvme jenom o pravdě. A pro Descartes ta pravda je z části jakoby nezávislá na té problematice bytí. On se prostě snaží říct, že pravda je něco, co nazíráme jasně a zřetelně, kdy postupujeme ne po mnoha neprůhledných krocích, ale vždy jenom po jednom a na základě jednoduchých vykazatelných principů, které jsou nám intuitivně dány. A proto v té fikci nového světa Descartes jakoby na oko přitakává dobovému nihilismu, není možné rozhodnout, zda svět tak, jak se nám jeví, není pouhá iluze, a právě tím si uvolňuje ruce pro tvorbu světa vlastního, stvořenému z hmoty, podléhající matematicky vyjádřitelným zákonům. A to též dělá potom u toho pochopení těla. Jo, říká, nevím, jestli ten člověk je tak, jak já ho popisuju, to je teď možná ta odpověď na tvoji otázku, ale dokážeme udělat mnohem zajímavější medicínu, když ho budeme popisovat jako něco, co je složeného z těch pružin, z těch trubic, z těch šlach, a z těch provazů, a tehdy se ta medicína posune o velký krok. Když se zbavíme toho pojmu třeba senzitivní duše, vegetativní duše a tak.
A teďka přejdu rychle k otázce. Co to je teda ta, co to je teda za ten krok, že prohlásí celý svět, i ten jeho vlastní, za fiktivní? A já tomu říkám, že to je takové uzávorkování teze o světě. Jak již bylo řečeno, argument fabulace vede čtenáře k dočasnému uzávorkování otázky, zda jednotlivé Descartovy předpoklady odpovídají skutečnosti. A on chce totiž čtenáře jako v prvé řadě přimět k tomu, aby zapomněl na to, jak se mu ten svět vždy tak jako přirozeně jevil, za to, že už si myslel, že ví, co je světlo, protože Descartes potom světlo popisuje pomocí pohybu částic, což je něco jako revolučního. Pro lidi si myslí, že světlo je něco nehmatatelné. A ten čtenář, když se zbaví toho, co o světě už věděl, a nebude to s tím porovnávat, tak může lépe nahlédnout tu nutnost těch Descartových argumentů. A v tomto kontextu je nutné zmínit, že Descartes si jednak jako kladl neustále vždycky otázku toho, jak bude ta jeho nová věda, o jejíž revolučnosti on nepochyboval, jak bude přijata. A třeba když chtěl vydat ty meteory, ten spis o těch nebeských jevech, tak řekl, já ho vydám anonymně a budu tak jako skrytý za oponou poslouchat, co se o tom říká, a abych věděl, jak veřejnost reaguje na ty moje nový nápady. Ale pak ještě důležitější, že si byl dobře vědom té role, kterou může sehrát redukce na několik základních linií pro při představování věcí zdánlivě nemožných. To je tady ta citace. Romány Le Fable nám dovolují představit si jako možné věci, které vůbec možné nejsou, dokonce i ty nejvěrnější příběhy, třeba že nemění ani nezveručují hodnotu věcí, aby je tak činili čtivější, přece jen opomíjejí ty nejbanálnější a nejméně skvělé okolnosti. A Descartes byl vědom toho, že pomocí těch retorických postupů romány zpřístupňují nemožné věci jako něco možného a představitelného. A ten přírodovědec má použít stejných postupů, může následovat příklad romanopistů a využít fikce jako prostředku, jímž čtenáře dovede k suspendování teze o skutečnosti a připravit jej tak na zcela novou koncepci světa. Využití tohoto prostředku je nevyhnutelné zejména proto, že ta věda, ta nová Descartovská věda, naráží pořád na neredukovatelnost smyslového světa. Prostě to, že ty tělesa jsou, že věci ve světě jsou něčím barevným, že jsou něčím těžkým, že mají prostě různý povrch, že jsou voňavý a tak, tak to je obrovská překážka pro tu novou vědu. To nelze jenom tak jako shodit ze stolu a říct, že jsou to všechno jenom obrazce a pohyby. Teď já přece mám zkušenost o tom, že ty věci jsou barevné, že jsou jako nějak zvuční a tak. A ta nová věda se nejdřív musí vypořádat s problémem spočívajícím té přetrvávající samozřejmosti světa tak, jak se nám jeví. A naopak to, na co Descartes redukuje tu novou vědu, třeba na ty přímky, jo, že to světlo půjde, tak to je něco, o čem my nemáme naopak žádnou zkušenost. Protože co je to přímka? Přímka to je něco, co nemá vůbec žádnou tloušťku. Ten bod, nekonečné množství bodů je složená, oni jsou vlastně bezrozměrné. A já jsem jako v životě se s přímkou nesetkal v tomhle tom světě. A navíc jako s ničím, co by bylo tak nepřímený, jako skutečná geometrická přímka. A jak teda jako ten Descartes chce prostě škrtnout ten starý svět a vystavit ten svět nový? Říká, že například v ohni, ten se nám přirozeně jako jeví jako něco, co se vyznačuje teplem, nebezpečností a především neustálou transformací. O to dřevo se tam proměňuje na něco jiného. Na ten dým, popel, na to teplo. A on říká, v druhé kapitole toho spisu o světě, který mluvím. Někdo jiný, pokud se mu tak zlíbí, ať si v tom dřevu klidně představuje formu ohně, kvalitu tepla a působení jim vše dřevo páleno jako zcela rozdílné věci. Já si však s obavou, že upadnu v omyl, budu-li v něm předpokládat něco víc než to, co vidím, že v něm nutně musí být, vystačím s tím, že si v něm budu představovat pohyb částí.
Jo? To teplo je ve skutečnosti jenom projevem tady těch toho miniaturního pohybu částí, který jako proměňují ty tělesa na něco jiného. Ale to je jenom ten, je to jenom prostě tak, jako když do sebe žduchají kolečníkový koule a přitom jako mění tu, ty svoje vlastnosti, ty fyzikální. A ono v podstatě, to je to, jako v čem ta věda byla tak strašně úspěšná, díky tady takovýmhle redukcím. Protože dneska my, to je takový to, že říkáme, tohle už víme. Ta věda už nám dneska jako vysvětlila, že teplo ve skutečnosti není nic jiného, než projev kinetické energie molekul. A stejně jako třeba víme, nebo víme, stejně jako ta věda nám říká, že blesk není nic jiného, než vývoj mezi dvěma opačně nabitými elektrickými poli. Jo? Není to nic pozoruhodného, to teplo není nic jako, teplo jako takové není nic jiného, než vlastně něco, co jde vysvět jako kinetickou energii. Já teď ale budu muset pospíchat, takže nebudu se zabývat tím, jak on kritizuje, jak se vyrovnává s tou scholastikou. Jak ještě dlouho můžu mluvit? Tak to je výborný. A přejdu spíš k tomu, že Descartes tady v tom spise o světě si ještě neklade tu otázku, zda ten svět, tak jak ho chápe, na základě těch jasných a zřetelných myšlenek, odpovídá tomu vnějšímu světu skutečnému. Protože tahle otázka nepatří do domény fyziky. To je prostě otázka metafyzická a proto, aby ji dokázal zodpovědět, zda jeho popis světa odpovídá tomu světu tak, jak ve skutečnosti jest, tak by musel nejdřív dokázat, že má nějaký absolutní základ jistoty, totiž něco, o čem vůbec nemůže pochybovat, což udělal až potom v rozpravě o metodě a především v meditacích. A sice se pak by musel dokázat, že existuje Bůh, což udělá v těch meditacích. Z toho, z ideje Boha, by dokázal, že nelze chápat Boha jinak, než jako nekonečně dokonalého a tím pádem i dobrotivého. A tím pádem Bůh jako můj stvořitel nemohl dopustit, abych já se mýlil i v tom, co nahlížím, to, co nejjasněji a nejzřetelněji, tedy v tom, co chápu po způsobu matematiky. A tehdy by dokázal, že jeho fyzika odpovídá, že jeho obraz světa odpovídá tomu světu tak, jak ve skutečnosti jest. Ale to on tady v tom spise o světě nedělá, protože tady ještě jakoby tu metafyziku nemá hotovou. Nebo proto, to je jeden z důležitých důvodů, proč o tom mluví, že to je jenom fikce, ale která má svou pragmatickou účelnost, která funguje, která jako nám umožní těm věcem porozumět líp. A spokuje se tedy s ponecháním ontologického statutu světa v neurčitosti, ale zároveň již naznačuje cestu k překonání skepse. Pravdivé je to, co je především zřetelně rozlišitelné a jasně nahlédnutelné. Právě proto jsou vágní rozdíly v barvách, tedy v těch kvalitách toho přirozeného světa, převáděny na něco měřitelného, geometricky zobrazitelného a zcela distinktivního, konkrétně na pouhé rozdíly v obrazcích. Tady vidíte, jo? Říká, vyloučíme vše ostatní, kromě toho, co má povahu tvaru. A přitom chápeme nebo můžeme pojmout rozdíl existující mezi bílou, modrou a červenou jako rozdíl, jímž se odlišují následující obrazce. A pak tam má tady tyhle ty čtyři skoro čtverce. Neméně významný je Descartův dodatek, který následuje hned po tomhle tom, po té redukci barev na geometrické obrazce, který říká, pomocí stejného postupu lze vyjádřit veškeré rozdíly mezi věcmi, jež vnímáme smysly. A veškeré věci, které vnímáme smysly, to je vlastně veškerý předmět fyziky, to je celý svět. Znamená to, že z hlediska epistemologie je zcela legitimní redukovat celek smyslově vnímatelných věcí, tedy celý obor fyziky, na rozlišnosti mezi geometrickými obrazci. Stejně jako romanopisci, jejichž postup Descartes analyzoval ve výše citované pasáži, může i fyzik s úspěchem abstrahovat od těch nejméně podstatných věcí, tady tyhle, od těch nejbanálnějších a nejméně. A jako je barva, tvrdost, zvuk, hrubost, neboť odlišnosti smyslově vnímatelných kvalit lze mnohem účelněji vyjádřit pomocí různosti geometrických obrazců. Takže ta fikce světa nám umožňuje představit si jako něco možného
to, co se nám zprvu zdálo nemožné, totiž, že rozdíl mezi barvami spočívá jenom v tomhle nic jiného. A poslední část bude věnovaná tomu, co to teda znamená rekonstruovat svět deduktivní metodou a na čem může být takovejhle podnik založený. Tady budu muset to zkrátit. Chtěl jsem říct, že Descartes, to už jsem ale několikrát řekl, že Descartes využil té situace, kdy samotná jeho doba si nebyla jistá tím, co lze označit za pravou skutečnost, a že to dotáhl do konce, řekl, já s tím souhlasím, fakt to nelze, jediný, co lze udělat, je prostě najít ten pořádek sám v sobě. Na základě toho, co já vystavím, na základě předpokladů, který jsou jasně nahlédnutelný, a na základě logických postupů udělat řád v tom, co se mi jeví jako tak trochu chaotiční. To chaotično vzniklo tím, že ta aristotelsko-scholastická tradice byla čím dál ve větším rozporu třeba s novoplatonikama a zároveň byla popíraná už i tady těma mechanistickýma avantgardistama. A už nebylo jako jasný, čemu ta doba má věřit. A jakoby doposavadním tím kritériem pravdy bylo vždycky to adequatio rei et intellectu. Adekvace věci a toho, co já mám ve svým rozumu. A Descartes tady to přerušil. On řekl, není potřeba vždycky porovnávat to s něčím vnějším. Je potřeba zjednat si pořádek jako na té straně toho intelektu. A k tomu třeba ten korespondent Descartův, jeho nejoblíbenější korespondent, otec Smersen, má takovou zajímavou citaci ve svém spise Harmonie universelle, říká, skutečné důvody známe pouze u věcí, které dokážeme sami stvořit, ať už rukou, či v mysli. To je tady ten první citát. A jo, já tam mám napsaný 19, tam mělo být 1636, to se omlouvám, to mám chybu. A to Descartovo první přírodovědské dílo je dokladem toho, že nejlépe poznáváme to, co dokážeme stvořit silou vlastní fikce. V té rozpravě, ve které rekapituluje, jak na to šel, když tvořil ten nový svět, tak říká. Prostě měl jsem takový předpoklady. A i kdyby mu Bůh tomu světu nebyl dal zpočátku jinou formu než formu chaosu, tak už jenom proto, že mu dal taky zákony přírodní a poskytl svou pomoc obvyklému přírodnímu běhu, tak už jenom z toho je možno věřit, aniž křivdíme zázraku stvoření, že jenom tak se všechny věci, čistě hmotné, mohly stát časem takovými, jaké je vidíme dnes. A tohle to uzavírá, a lze daleko snáze pochopit jejich podstatu, vidíme-li, jak se takto pozne náhlu rodí, než když je zkoumáme už hotové. Jo, to je strašně důležité. Protože podle té geneze, ten Bůh stvořil věci, ale i živočichy, prostě už v těch esencích, které mají dneska. Descartes v té kosmologické fikci říká ne. Teda, on říká ne, on by neřekl ne, on říká, to je pravda. To je pravda geneze a o tý já nepochybuju a to má jako, to má svoje důvody. Ale já udělám nový svět, tady na ten já kašlu, a já budu předpokládat, že na začátku existovala jenom hmota, která je v zásadě homogenní, která je prostě složená z kvalitativně stejný látky. A teďka tu hmotu, já do ní vmetu, nebo udělám to, pomyslím si, že Bůh prostě stanovil zákony přírodní, který aplikoval na tu hmotu, a ona se sama začala rozrůzňovat, ona sama prostě začala se diverzifikovat, až postupně vznikl ten svět, tak jak ho známe dneska. A na ten nedostatek toho ontologického založení ten vědec a technolog, takhle ten konstruktér, odpovídá, to je fiktivní svět. On odpovídá tou výstavbou toho fiktivního světa, která se řídí nutností logiky samotného toho fabulátora. A tady se dostávám už té poslední části. A
Jo, jo. A tady právě chci říct, že jestli je tam nějaký metafyzický založení toho rozvrhu, který je nepřiznaný, tak je to právě v té postavě toho fabulátora, protože on o sobě sám nepochybuje. On právě je tím, který stanovuje ty kritéria pro to, co budeme považovat za pravdivé. A on využívá té svobody, to je strašně důležitý krok. Tak jako v meditaci člověk, Descartes říká, já mám svobodu zpochybnit všechno, čemu jsem doposavat věřil, protože to mám z tradice nebo z dětství a vidím, že ve spoustě těch věcí jsem se pletl. Ale já můžu využít svoji svobody k tomu, že řeknu, že tohle všechno je nepravdivý a že tomu přestávám teďka věřit. A on, Descartes říká, v tom kapitole o světě, v šesté kapitole to světě, využíváme svoji svobody a smýšlíme o té láce, jak se nám zlíbí. A not for fantasy. A tady je to slovo fantr, což znamená jako taky jako fabulovat, předstírat nebo tak. Což jsem teda nevymyslel, než jako smýšlíme. Jo. Vymysleli jsme si tuto látku podle toho, jak nám. A taky můžeme přizuzovat, pokud dovolíte, takovou přirozenost, nic nebude nic, co by kterákoliv mysl nedokázala poznat natolik dokonale, jak je to vůbec možné. Tady potom. A to kritérium dokonalé poznatelnosti je tedy jednou z těch zásad, jimiž se Descartes bude řídit ve své přírodovědě. To je také důvodem toho, proč je v tomto novém rozvržení věcnosti ona hypotetická látka očištěna o veškeré kvalitativní rozdíly, což umožní to její ztotožení s rozprostraněností, s tou resextenza. Přidejme k tomu, že tuto látku lze dělit na tolik částí a do tolika obrazců, kolik si jim dokážeme představit, a každá z těchto částí může být rozpohybována rovněž tolika způsoby, kolik jen dokážeme pojmout. A ty předměty nového světa nejsou v tomto rozvrhu nic jiného, než obrazce v pohybu. Ty jejich určení jsou jenom dělení, tvar, pohyb. A ty jsou pak součástí toho nového pojetí přírody, jenž nezná žádné stupně dokonalosti. Zatímco předtím byla nějaká hierarchie bytí, každá věc měla své přirozené místo a člověk třeba participoval na bytí víc než kámen, protože měl jako blíž k Bohu. Tak tady v tomhle tom je všechno ze stejné látky. Všechno je to, není tam nic, co by bylo dokonalejšího a méně dokonalejšího. Obrazce jsou figury, jo? Jo, já překládám figury jako obrazce. Což je jako... Sucuje se pod tím vlastně. Jo. Navíc to se dobře ukazuje tady z tohohle z toho. Protože v tohle tomu taky říká jako figur, no. A teďka ty světy, ty věci nového světa se budou lišit pouze tou velikostí, tvarem a pohybem. A on říká, předpokládají mi navíc, že Bůh skutečně rozdělil, tady je to zajímavý, on tam má skutečně najednou, ale rozdělil látku na více do takových částí, z nich jedny jsou větší a druhé menší. A že způsobil, aby od prvního okamžiku svého tvoření se jedny začaly pohybovat jedním směrem, druhé druhým směrem, a aby v tomto pohybu dále pokračovali podle běžných zákonů přírody. Jo, tady je jedno z prvních výskytů vůbec jako v historii fyziky, kdy se mluví o přírodních zákonech. A právě ta otázka... To otázka... Tam je Velo nebo Alfa nebo... Tam je napsaný... Helmo. A můžu to dohledat? Právě... No, a právě ta otázka... Právě ta otázka toho těch přírodních zákonů potom dovádí Descartes poprvé v tom spise o fyzice k metafyzické otázce toho, jaký najít pevný základ pro tuhle tu novou výstavbu světa. A on tam říká, že jak si můžeme být jistý, že ty zákony platí pořád, jak můžeme jakoby, jak to, že ty zákony můžou odolávat tomu skepticismu, ze kterého jsme docela vyšli. Třeba Hume by řekl, jako, není jasný, že to, že slunce vycházelo včera, tak bude vycházet ještě zítra. Jo? To je jenom takový, ty zákony, kterými dáváme té přírodě, to jsou jenom indukce, že to bylo mockrát, tak si myslíme, že to bude i příště. Ale Descartes jako, ten chce být jakoby méně skeptický a říká, jaký pevnější a solidnější základ bychom mohli najít pro ustanovení nějaké pravdy, pokud bychom si mohli libovolně vybrat, než když se budeme opírat o samotnou pevnost a nemělost, která je v Bohu. A teď by se jako zdálo, že teda tím metafyzickým založením té nové
přírodovědy je především teda ten Bůh a ta jeho neměnnost. Ale všimněte si zároveň, že Descartes sám jako ten autor říká, že on hledá ten nejpevnější a nejsolidnější základ. On je tím, kdo jako posoudí, který ten základ je potřeba najít. A dokonce říká, pokud bychom si mohli libovolně vybrat, takže on jako se rozhoduje, kam tu absolutní založení pravdy, kam to uloží. Která je neměnnost je v Bohu, protože Bůh sám je jakoby immuable. A to je... On je zdrojem toho impulzu. On je zdrojem toho impulzu a on je zárukou toho, že zákony, které on sám ustanovil, budou platit vždycky a ne jednou tak a podruhé onak. A proto, když vyjádříme když vyjádříme zákon o zachování pohybu, který je jeden z těch zákonů, který Descartes jako první ve fyzice ustanovil, nikdo před ním to nedal, a Newton ho pak převzal, tak když ho vyjádříme matematicky, tak si můžeme být jistí, že tohle prostě platí ve všech případech a ne jenom v některých případech. A zárukou toho je neměnnost a pevnost, která je v Bohu. To je možná. Tak ona ta finta je celý to pojednání o světě, že jo, jak jsme si řekli. A teďka, ale když máme ještě tady tenhle sen, jaký... Ano? Tady poznámku k tomu, že to, co jste řekl, je trochu obsaženo v tom termínu ordinér. Ano. Protože to by mohlo být se vypustit. Tam je klidně mohlo být podle zákonů přírody. Ano, ano. Navíc to běžný. To je zajímavé. Ale česky, ale co on myslel tím ordinér? To je... Jsou to běžné nebo řádné základní? Ano, ano. To nevím, jo. Dobře. Kdo to přeloží? To se přeložil já, no. Možná by se dalo říct, že ordinér jsou něco jako všeobecné. Ale pak jako, ne, je to strašně zajímavá otázka, protože ve skutečnosti Descartes má dvojí pojetí kauzality. Jednak má kauzalitu, všechno, co se děje, má svou skutečnou příčinu pouze v Bohu. Ale jakoby zprostředkovaně to má svoji příčinu jakoby v těch zákonech a on jakoby Bůh rozpohyboval ty věci od začátku světa a tím jako oni už pak jako nějak jako dál plynou. Ale zároveň Descartes říká, že Bůh jakoby neustále přispívá k uchování toho pohybu a on tomu říká concours ordinaire a to je něco jako takové obyčejné každodenní přispění. Obvykle. A tak to je možná něco podobného, jako tady u těch zákonů, které jsou taky ordinné. To jsou ty každodenně platné. Totiž, a tady musíme připomenout, že tady hraje obrovskou roli tradice toho liberde causis, cause prime a secunde a jejich vztah. Právě. A, to právě řekl. A na to Descartes navazuje. On si taky myslí, že ta první příčina všeho je hlavně v Bohu, ale že pak jsou ty sekundární kauzy. Ale ponechává určitou iniciativu druhotným příčinám. Ano, ano. Nastane stav věcí. Ano, pardon. Důvodné příčiny, jestli jsou nastavený stav věcí na základě těch prvních, a my to bude téměř evolucionistický určitý koncept, a nebo těmi druhými příčinami jsou neustále platné a neměnné zákony nad tím žení. To já si myslím, že ty stavy věcí jsou těmi druhotnými příčinami a v nich se uplatňují ty zákony právě. No, takhle to je. A musím to najít jako ještě dohle, ale myslím si, že je to právě takhle. A už jenom poslední teda. Už teda já jenom úplně naposled teda, jo. Že to vystavění to světa formou fabule nebo fikce lze tedy považovat za originální Descartovu odpověď na ten barokní skepticismus. To, co nás může překvapit, jako zvlášť ty třeba, co věří, jako to, že
věda podává objektivní výsledky o tom, jak ten svět skutečně je, tak je taková jako všude přítomnost zejména já v tom spise o světě. To je prostě já věřím, já si představuji, já pochybuji, já dokážu stanovit a tak. A tady, když on má jaký pevnější a solidnější základ, bychom mohli najít pro ustanovení nějaké pravdy, pokud bychom si mohli libovolně vybrat, tak on sice tady ještě říká, že to je v Bohu, ale když si to převedete, tuhle otázku na meditace, tak v meditacích ten původní pevný základ je to, že já můžu pochybovat o všem, o veškerém, můžu promítnout to nebytí kolem sebe, ale o sobě samém pochybovat nemůžu. A já si myslím, že už v tom spise o světě Descartes jakoby nepochybuje o tom já samotného fabulátora. Jehož svobodným výkonem je jednak to zpochybnění všeho, co jsem doposavat znal, a jeho svobodným výkonem je to vystavění toho nového světa na základě toho, co se mně vykazuje jako jasné a zřetelné. Tak a zbytek můžu říct až v diskuzi, abych to neprodlužil. Tak děkujeme za přednášku, za pravotně připravenou přednášku. Ale on, Ivan chce pak, Ivan chce promítat PowerPoint. Ne, to ne, to teď normálně diskusuje k tomu, a tomu. Ale na to bude přestávka, a přestávce se všichni běhnou věci. To snad je tam hezky nebo ne, já nevím. Ne, určitě budeme tady na... Ne, teď tam není slunce. Budeme tady. Ano. Můžete to teda upřesnit? Myslíte se jako scientistů ve smyslu těch, kteří postulují, že jedině věda podává pravdivý obraz skutečnosti? No. No. To mě právě přišlo nejzajímavější, že to jsem se snažil právě říct, že ta přírodověda, která bude v tom dalším vývoji potom chápána jako za ten model toho objektivního poznání, totiž dokonce toho jediného, třeba v pozitivismu nebo v nějakém tom materiálním eliminativismu, nebo co to dneska je za všechno za divní směry, takže Descartes právě je zde výslovně pojata tahle ta přírodověda jako výkon praktické fikce, jejíž subjektivní zdroj navíc ten Descartes jako nezastírá. Což je přesně to, co chtěl potom ten Husserl. Když udělal tu krizi evropských věd, tak on řekl, jako
my máme jenom ty výsledky té přírodovědy, tak jak vznikla z novověku, ale zapomněli jsme na to, že z jakého zdroje ona vlastně vznikla. A on se snaží jakoby rekonstruovat něco zpětně, co ten Descartes jako on sám přiznává, a zvlášť jako tady v tom svém úplně prvním vědeckém pojednání, kdy právě ještě neprovedl to ontologické ztotožnění popisu svého světa s tím, s tou pravou skutečností, řekl. Nenašel co? To je právě to, co děsilo ty lidi v tom baroku, že když rozpitvali to tělo, tak tam nenašli ten život. A jako, a říkali, ale on tam nebyl nikde. Ale v respektu bylo před 3 měsícema o možnosti prodlužování lidského života do nějakých hodně vzdálených horizontů. A oni vycházeli z mechanistického pojetí toho a vyloženě tam měli ten model, jako když se bude i ten mozek, takový to, co odumírá v mozku, ty neurony, když se to bude měnit jenom postupně, tak to půjde, protože zároveň bude jako zachovaná identita toho člověka a zároveň jako to, co odumřelo, tak nahradíme jako nějakou novou částí. A ty lidi nepochybovali o tom, že jednou tohle to bude jako realitou, že... hlavně ta hmota. Druhá otázka je, prosím vás, ale co to je ta fábula? Člověk se řekne, že fábula patří do narrativního diskurzu a ne do toho deduktivního diskurzního. Takže, nebo užívala se fábula i ve smyslu tady... Fábula se používalo ve smyslu především zápletky. A u toho dramatu třeba, tam se to vyloženě používalo. Potom fábula je prostě něco jenom smyšleného, v tom smyslu teda, proto jsem to překládal jako fikce. A v té francouzštině to má to zvláštní slovo fábl, takže v dnešním překladu rozpravy o metodě, oni to překládají jako bajka, protože ty Lafontaineovy fábl jsou taky bajky. Ale já si myslím, že v té Descartově době to nebylo jako ve smyslu bajka, ale jako pouze něco smyšleného, například román. A on poukazuje právě na ty romány. Co? Jo, takhle, jak je psané. Jestli je to psané jako nějak, s nějakou zápletkou. No, to spíš rozprava o metodě vyprávění. Tam je to, jak on to vypráví, ta rozprava o metodě, že má tu formu autobiografie, meditace o první filozofii mají formu takového thrilleru, jakože nejdřív jako... Jsou tam ty zlotřiví zločinci, co mě připravili o všechno, o každou jistotu. Ale ten spis o světě začíná, má formu narrativní, má. Protože Descartes si vymyslel zase tu zápletku tak, že řekl,
Začnu tím světlem, který je to, co tu hmotu ozařuje, takže vysvětlím světlo a mechanisticky. Potom přejdu k vysvětlení toho, jak se to odráží, to světlo, a tím vysvětlím zákon, některé ty zákony optiky, a na konci dojdu až k tomu, jak potom je to kódovaný skrz excitaci mých nervových center a k tomu, kdo to vnímá, a vysvětlím i člověka jako někoho, kdo je složen právě z těch nervových zakončení a jak to působí až z těch center, nebo jak potom je veden ten vzruch od těch zakončení až k nervovým centrům. A tam jakoby má takovou nějakou teda narativní strukturu. No, ale jako postupuje teda od té kosmologie, od toho stvoření světa, skrz to světlo, kterou je takovou tou vedoucí linkou, až k tomu člověku, který to světlo vnímá. Světlo je pro ně hmotné. Pres extenza existuje hmota, no, hlavně tam není žádný prázdno, Descartes vždycky popíral, že existuje vákuum. A vlnění to on nevěděl, on nic nevěděl. Jinak je to hodně podobné, takový ozvuk těch kosmologií, Rogera Bacona a tak dále, těch kosmogonních nasazených. To ano, tomu jo. Protože to není vůbec vlastně, to je něco, co on převzal skoro jako takovou figuru, jako figuru skrz to světlo. To světlo mělo, ale on právě toho jako vtipně využívá, protože to světlo mělo vždycky ten metaforický rozměr a on ho právě odřezal. To světlo bylo jako to, čím Bůh přináší pravdu do světa, řekněme. A čím on třeba i odděluje jako temnotu a světlo. A pro Descartes to světlo je jenom mechanismus, ono vysvětluje jako provaz. Světlo se pohybuje nekonečně rychle proto, že když zatáhám za provaz, tak v tomhle bodě se to pohne i támhle. A světlo se pohybuje úplně stejným způsobem, jako se pohybuje provaz. Protože to tak jako do sebe naráží ty části hmoty. Optice ještě dokonalej popisuje světlo pomocí slepecké pole. To je ještě tři příměra. Já se omlouvám, já jakoby uzal tu diskuzi už těmi přihlášenými, takže tři dotazy. Pavel Flos začne a potom ještě tady přihlášení. Ano, prosím. Adekvácio, že tak se někdy špatně vykládá, protože vlastně
ani Tomáš si nemyslel to, že by docházelo při poznání adekvací rozum s celou věcí, kdyby vlastně jenom z části věcí, znamená vlastně s tím jejich materiální jádrem, které spolu. Takže to je zpíklad toho těch. Potom druhá moje poznámka, že co se týká třeba těch Descartových úvah o skrytu s malým zodpovědku, který nás může nějakým způsobem podvádět, nebo zdali nás bůh přímo reklamy, tak jako ono se to nedá spojovat jenom, řekněme, s tou barokní dobou úvah prostě o snu a realitě, fikcí a tak dál, ale vlastně tato otázka je již položena mnohem dříve, dokonce ve 14. století, třeba celá koncepce poznání Mikuláše z Otrekultu je založena na tom, že on si klade otázku, co by se stalo, kdyby nás Bůh klamal, co by nás pana virtuální mohl a prostě to, že si vůbec dovolíme si to, jak si představit, tady nás Bůh může klamat, tak souviselo s celou tou obrovskou spekulací o protestáři absoluta, která vlastně pod vystoupením se Skota zachvačuje intelektuální prostředí evropských univerzí. Takže už prostě u toho Mikuláše z Otrekultu začíná fungovat a on vlastně na základě odpovědi, který si dává na tu otázku, vypracovává svůj speciální epistemologii, která má samozřejmě mnohé podobnosti s třeba Descartovými úvahami, především v tom jeroraném spise Regulé a direkcionem vidění. Potom si myslím taky, že by bylo možno vykládat ten Descartův spis rozpráva o metodě jako vlastně určité zavažení dlouhého procesu hledání metody, který tady od poloviny 16. století, a je to především právě ten barovský metodismus, který vykonal tady velkou práci a který podle mě možná v některých aspektech je pozornější než Descartes, protože zatímco Descartes prosazuje jednu univerzální metodu, tak oni a uvažovali o tom, že by mohli cestovat po realismu. A potom teda skutečně nevím, nakolik, aspoň pro mě, je přijatelný termín barokní skepticismus nebo barokní nihilismus dokonce. Já si myslím, že jako mluvím o tom skepticismu programovém, je spíše spojitelný s manierismem a ne prostě už s barokem, anebo teda s tím barokem jenom teda určitě spíše s metodickou podobě. A je třeba zajímavé, že jako ti věci usilovali vlastně o jistý objektivismus a právě ta Descartova koncepce se jim zdála prostě jako strašně subjektivistická. Myslím, že to objevuje třeba i u Komenského, který se prostě vyjadřuje k první filozofii Descartově v tom smyslu, že princip přetrvačnosti je přece jako přípustnou funkcí od Descartova, že jsou to prostě fajty hodné Homéra, protože nikdo přece neviděl, že by nějaký pohyb jako skončil, čili on jaksi skončil. A těch lidí, kteří usuzovali podobně jako Komenský, to v té době jako skončil, jako Komenský nebyl jeden svět, ale prostě byla skončil, která byla skončil, která byla skončil, to je podobný u Pasuka. To je jako teda barokní subjektivismus, to úspěšně, teda jako nerozumím, asi bych úspěch spojoval teda s tím manierismem, jo. A to je třeba u toho Komenského, jak jsem říkal, je ten svůj zlatý citát. A potom ještě poslední poznámka, já jsem se trošku jedné jedním věkem spojil pojmy, které si myslí, že jsou dostatečně spojitelné, jakože prostě to barokou pracovalo musíme jako svědě fikce a nebo že svědě divadlo. A já si myslím právě, že to, že svědě divadlo, takže to je typické právě pro renesanci. Svědě jako divadlo, ale ne na kterém se podvádí, nebo na kterém se jako představuje něco jiná, ale naopak
jiným konceptem, že prostě svět není ideátum, ale je to labirint, je to bludiště, podvádění, ve kterém se jaksi z toho diváka stáváme podváděním a bludícím poukům. Děkujeme. Tak jenom krátce. Já si myslím teda, s tím souhlasím, to divadlo je možná starší motiv a možná je to něco jiného, než prohlásit svět za iluzi. Já jsem to měl jako třeba od Shakespeara, že jo, kde to je někdy v roce 1600, kdy on to napsal o tom, jak se vám líbí, že all the world is a stage. A tam právě jako to souvisí trochu s tím, že ty naše role jsou dost pomíjivý na tom divadle světa. A že to jakoby, že tomu chybí trošku ta pravá skutečnost, tím, že je to jenom to zdání. A navíc to, že to baroko občas jako poukazovalo na iluzornost některých jevů, ale neznamenalo to, že by jako bylo absolutně nihilistický, tak to já si myslím, že oni jakoby využívali té iluzornosti k tomu, aby ještě nějak jako zdůraznili jako nějakou tu okázalost toho pouhého zdání. Protože v tom měli zalíbení, je něco jako je prostě to zdání pro zdání. A tímhle s tím se snažili jakoby udělat takový nějaký překročení, nějaký takový jako dialektickou negaci negace. A tím pak třeba najít nějakou tu nejhlubší jistotu v hlubině duše nebo u Boha a nebo tak. Ale jinak, že teda baroko je nihilistický vůči vnějšímu světu, tak to je teze, za kterou bych si stál a kterou nacházím u hodně básníků. Oni opravdu jako, tam je to totiž často postavený skoro formou alternativy. Buď teda jako se přimkneme k Bohu, anebo není vůbec nic, čemu můžeme věřit. A to jako pro tu přírodu. A poslední věc je, že když jste říkal, že Descartes byl třeba tím Komenským označován za příliš subjektivního a že ten jeho svět se teda jevil jako, že není moc pevně založen nebo vykazatelný, tak to je přesně to, co jsem chtěl říct, že tady na tomhle spise, na tom prvním přírodovém spise, dobře ukazuje jakoby ten zdroj subjektivity, který tu konstrukci, tu pragmatickou fiktivní konstrukci světa provádí. A navíc, mezi těma největšíma kritikama Descartesa, tak bych řekl, že v té Francii byl třeba jako Pascal, který se mu vysmíval vyloženě a který o něm řekl, že Descartes je uncertain et inutile. To znamená pochybovačný a zbytečný. Jo, nejdřív ovšem pochybuje, tváří se jako, že teď už nic neexistuje a pak to vystaví znovu, takže zbytečný. A což je takové nepochopení toho Descartesa, protože on to vystavil úplně jinak, než to předtím zpochybnil. To je ten zásadní krok. Ten svět, který zpochybňujeme na začátku, je ten svět přirozený. A ten svět, který pak znovu zpátky rekonstruujeme, tak je už ten svět, jako ve kterým, který je složen z těch rozpohybovaných obrazů. Kolega Lazarinus říká, že není čas, ale já něco říct musím, takže myslím, že tím přispěju, mi se to strašně líbilo, jsem tím jako inspiroval pro mnoho věcí, ale chci říct, jestli jste se setkal s tím, že jste velmi zpřízněn v určitých směrech uvažování s tím, co dělá Milan Kundera, pokud jde o román. Jestli ne, tak budete překvapeni, jak velmi mnoho získáte, když si přečtete Larby román, jo, to znám. Román jo. A teď novější Larry do Opona. To jsem ještě nečetl. Tam je velmi mnoho těch souvislostí, protože jako, že to nebyla náhoda, že jste použili to román a tu fabulaci a tak. Či děkuju a toto dávám jako dárek.